tady teďka zapnutý stream. Tak. Ahoj, ahoj. Ahoj, tak už tady 200 lidí, tak super. My teďka jdeme jako tady do Mekáče na salát. Na salát. Ale jakože kalorie, že pak potřebujeme fotečky, jakoby. No právě, že my jakoby nejíme samozřejmě jako tučný, že jo. Počkej, já se podívám na make-up, jo. Vy máte volant na pravé straně? Ne, máte to jenom zrcadlově. To nevadí. Tak si tady mějte, my už jsme tady, tak musíme jet. Ahoj, papa. Papa. Takže my právě jedeme do Prahy, tady se na ty. Ahoj. Jo, a na ty řídí teda. A jedeme si asi do Mekáče na nějaký salátek, protože jsme na něj dostali chuť. Jo, tak se uvidíme a ve čtvrtek nové video. Jo, čekejte vlog z Prahy, protože my dneska máme tolik plánů, to není možné. Přesně tak, Áďo. Tak papa. A dobrý, tak jdeme. Takže ahoj všichni, vítáme vás u dnešního videa. A dnešní video bude lip sync v autě. Ano. Takže jdem na to, Áďo. Lásko, kde jsme? Já se tady zeptám paní. Nebuď se nikoho ptát, neptej se, já to vím, kde sám jsme. Sám nevíš, kde jsme. Já vím, kde jsem. Tady v tom lese jsem už jednou jel, přesně vím, kde jsme. Prosím tě, vem si mapu a podívej se já tam. Já to tady to mám poznat. Maria. Tam se podívej. Ježiš, jdeme do Ruska? Ježiš, ty jsi úplně neschopná ženská. Tady jsem. Maria, ty jsi. Tady jsem přesně byl, tady já to vím. A ty Vlo si podívej. Jo? Ne, najdi řeku, podle tak, jak teče, tak podle toho to najdem. Dobrý. Mám jít doprava nebo doleva? Já nevím, to ty neznáš. No, já to neznáš. Říkám, že máme doprava, ne? Tak jdem. Dobrý, tak právě se zajel do slepý uličky. Promiň. Tak nikoho se tam nebudeš, prostě mě tady nebudem. Jo, zeptám se. Dobrý, tak tady jsou zahrádky, já se tady zeptám. Do pytle! Ježiš, tak klidni se. Já ho příště přejedu. Nekecej mi do toho. Dobrý. Stopaři, tyhle. Nikdo vás nevezme. My nevíme, kam jedem. Máš na GPSku, ne? Nemám. Nemůž za to, že nemáš peníze, aby si koupil GPSku. Ty vole, jsi moje žena. Já tím mám vydělat na GPSku. Si ji kupst. Já tím mám vydělat na GPSku. Já vydělat. Včera jsem ti koupil v pařížský kabelku. Tak jsi měl koupit navigaci, aspoň mi zvěděl, kam jde. Ježišmarja, ty bys si zase... Dívej se na sestu. Do prči, mám rozvod. Já se s tebou chci rozvíct. Dobrý, vypadně. Tak na mě neřvi. Budu. Mama, za dlouho tam budem. Za chvilinku, Adélko. A kolik je chvilka? Za půl hodinky jsme tam. Mame. Ano. Potřebuji čůra. A to jako teď jsme stavili, ty jsi nechtěla. No já potřebuji až teď. No tak musíš to vydržet. Mám hlad. Adélko. Mame. Už tam jsme. Nejsme. Adélko, říkala jsem ti za chvilinku. A chvilinku už uběhla. Pepo, prosím tě, víš, si tam hodně dozadu něco mi tam ranč. Je. Počkej, už lez vlčku. Je. Honziku. Je tam něco, Pepo? Nic tu Honziku nevidím. To prče, tady Honziku? Koukej na sestu, Honziku. Jo. Tak na zvacení, už tam bude. Hlavně se mi tam nepoblej. Dávaj, Honziku. Zaspívám si sol. Ta naše hospoda, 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 jo myšta, jo myšta, já si to zpívám sám. Ta naše hospoda, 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 je? Má naše učitelka. Honziku, auto! Honziku! Sorry, papiku. Byla si mankat, Honziku. Ježi, co děláš? Že tady je maximálně 70. Se nebavím jak nějaký šneci, tady nějaký blbec, ty. No. A ty jedeš 120.
Na co? Ježišmarja, prosím tě, nastav mi to. Jo, prosím tě. A co tam chceš jako? Jo, tady. Ty blbec na tebe troubí. Řídím. Počkej, tak choď mi tam volám, prosím, na chvíli, já teďka nemůžu moc to. Kočka! Tak řiď, ne. Já mám řidičák. Je. Yeah. Majuško? Ano? Kam jedem? No, přece byly slevy v Kauflandu nebo v Tesku. Kaufland. Je to? Tak jedem do Teska, Maruško. Dobře. Maruško, není to náš Toníček? Toníčku? Asi nás neslyšel. Ale flusnul nám na kapotu. Tak to náš Toníček nebyl. Ten je zrádně vychovaný. To ten jsme vychovali, nedovolili. Máte zapalováč? Nemám, jsem nekuřák. No, tak počkejte ještě. Dobrý, jdem. Chlape, vy tu máte ale na hulinu. Ano. Já vždycky nalazu k těm nejhorším holičům. Prosím vás, zastavte mi. Nebo, já už jsem to dokouřil, paní, už jsem to vyhodil, už. Je to jedno. Co děláš? Teď je tady 50, teď je zase 10. Hele, je to tvoje auto nebo moje? Chápeš? Tak jdem. Co děláš? Tamhle je zajíc. No a si myslíš, že tam jako běhne? Tak asi nikam chce běžet. Známa jsou auta, nemůžeš tady ale takhle stát. Jim to vydrží. Say, I'm say no more and I'm a horse. Ježiši, Mara, ty snad to... Hele, Honziku! Hlavně jsem... Tak my tady dotočíme a pak jí zabijeme. Ježiši! Počkejte, tak já už jsem to dokouřil, jsem to vyhodil. To nestíháme, dělej. It's like a no money.